Čau a vítejte na kanálu Na potítku, zvlášť pokud jste tady poprvé. Říkali jsme si, že potřebujeme aktualizovat video na té úvodní stránce. To video, které vám naskočí jenom pokud nemáte odběr, takže pokud se tomhle videu chcete vyhnout pro příště, dejte odběr. A like. Říkal jsem si, totiž blíží se maturity a loni nám v tomhle období vlastně z nenadání naskočili asi 2000 odběratelů a mám trošku tušení, že letos opět bude v blízkých měsících následovat příliv maturantů, kteří se na poslední chvíli snaží dohnat seznam četby k maturitě. Takže jsem si říkal, že aspoň stručně řeknu pár pravidel. Je to takový manuál k použití kanálu Na potítku. No. Protože hádám, že hodně lidí chodí na tyhle stránky s tím, že si zkrátka jenom zjistí, jaký je obsah nějaké té knížky a že to je vlastně totéž, jako máte na všech těch různých serverech, jako jsou nějaké ty maturita.cz a já nevím, jak se to všechno jmenuje, kde máte vždycky nějakou tu knížku a autora a děj a postavy a charakteristiku a tak dál. Takže jsem chtěl jenom vysvětlit, že tenhle kanál tak úplně nefunguje. A mám tady několik pravidel. Za prvé pravidlo číslo 1, tahle videa nemůžu nahradit četbu. A úmyslně. Takže já úmyslně většinou neříkám děj a nevysvětluju děj, protože předpokládám, že jste tu knížku už četli. A především jsou tam masivní spoilery. Takže doporučuji vážně se na tyhle videa dívat ve chvíli, kdy už tu knížku máte přečtenou a chcete jenom slyšet od ní ještě další názor nebo něco podobného. Druhá věc, nevěřte mi. Prosím vás, nikdy mi nevěřte. Jednak dělám chyby, často. Tyhle videa vznikají velice často bez nějaké podrobnější přípravy, často prostě si jenom sednu k mobilu a natočím to bez toho, že bych si dělal poznámky, takže se stane, že udělám chyby. Jo? Jinými slovy, tohle není audiovizuální učebnice. Pokud máte učebnici, tak tam je vždycky takzvané recenzní řízení, to znamená, že to přečtou nějaký lidi, kteří tomu rozumí, napíšou vám k tomu poznámky, řeknou, co byste měli změnit. Tady to u nás takhle nefunguje. No, prostě jenom říkám, co si myslím, nebo říkám, co si myslím, že vím. Někdy se stane, že udělám chybu, někdy se stane, že řeknu něco špatně a říkám taky často vlastní názory. Takže ano, dělám chyby. Mimo jiné, jo, v Dickovi krysaři jsem nechal přežít Agnesino dítě, což se nestalo. Z Tyrolských elegií jsem udělal básnickou sbírku, Máchu jsem nechal ovlivnit Friedrichem Nietzschem a tak podobně. Občas se stane. Začneme teďka dělat věc, že si budeme procházet komentáře videí a vždycky, když tam někdo správně poukáže na chybu, tak já jsem zjistil, že na videu funguje něco jako highlight, že správce kanálu může zvýraznit komentář, takže my vždycky ten váš komentář, kdy nás upozorňujete na chybu, tak my ho tam dáme, aby bylo jako vidět jako první. Takže to by mohlo aspoň trošku redukovat ty chyby, které občas dělám. A zároveň teda měl jsem říct, kdo jsem. Takhle, vím, o čem mluvím, jo? Já jsem vlastně doktor literární vědy a publikoval jsem řadu studií odborných a knížek a tak podobně, jo, ale jak říkám, ty mé studie nebo knížky prošly recenzním řízením, takže je někdo zkontroloval a řekl, OK, je to v pořádku. Tyhle videa takhle nefungují, takže opatrně. Další bod, často prezentuju své názory, které nejsou v souladu s tím, co se obecně učí na středních školách. Jo, to je další důvod, proč mi tak úplně nevěřit, pokud se středoškoláci, nebo ne nevěřit, ale nespoléhat na mě. Vlastně celé tohle video je varování před tím, abyste se dívali na tenhle kanál, že? To je super, dejte subscribe. Je to proto, já nejsem učitel, já jsem nikdy neučil na střední škole. Já se živím jednak psaním a jednak tím, že učím na univerzitě, ale naposledy jsem vkročil na střední školu v den mé vlastní maturity. Jo. Takže já často říkám nějaké svoje názory na dějiny literatury, které třeba nemusí úplně souviset s tím, co se učíte na středních školách. A takže pokud se na mě chcete odvolávat, v první řadě si musíte být jistí, jestli to dokážete obhájit. Jenom co mě napadlo, že jsem si tenhle díl tak jako koncipoval, tak bylo třeba to, že já vždycky mluvím o dlouhé moderně. Že v mém pojetí moderna nezačíná u Baudelaire, ale začíná už vlastně u Heinricha Kleista na začátku 19. století. Jo, tohle je podle mě pravda a já si to samozřejmě dokážu obhájit, ale pokud se vás na střední škole zeptají, kde začíná moderna, řekněte u Baudelaire, jo? Protože nehrajte si s ohněm. Stejně tak třeba pracuju vlastně s termínem dvojí avantgarda, jo? Takže považuji za avantgardní autory i Duricha a Čepa a tak podobně. Opět tohle by vám asi neprošlo. Jo, takže opět, pokud se na mě chcete odvolávat, buďte si jistí, že si to budete umět obhájit. Čím se dostáváme k dalšímu bodu, totiž tohle je taková diskuze, která se vede v poslední době na literárně vědné scéně. Totiž, že dějiny se nepíší, ale dějiny se modelují. Jo, dějiny, ať už literární, nebo obecně dějiny lidstva, jsou něco tak strašně komplexního, že my nikdy
vlastně nepíšeme dějiny. My vždycky jenom podáváme model těch událostí, jak my sami se utváříme. A těch faktorů, které ovlivňují způsob, jak právě jeden z nás modeluje dějiny, těch způsobů, které tohle ovlivňují, je strašná spousta. Často i podvědomé způsoby. To znamená, že já můžu mluvit o některých dílech z nějakého mého ideologického úhlu pohledu, můžu se soustředit na jiné věci, než vyžaduje někdo jiný, a díky tomu i často třeba můžu říkat něco jiného, než se potom píše v učebnicích, nebo než budou říkat vaši učitelé. Takže opět, já si stojím za tím, co říkám samozřejmě, ale opět, nevěřte mi ve všem. A poslední věc, tohle není zdroj, vy mě nemůžete citovat. Proč tohle říkám? Můj bývalý učitel, dneska už kamarád z olomoucké katedry univerzity, se mi teďka smál, že u státnic bakalářských mu řekla nějaký nesmysl jedna studentka a pak říkala, ale to říkal doktor Jirza na Potítku. Jo, pozor na to, opět tohle není oficiální zdroj informací, je to jenom YouTube. Víte, jak funguje YouTube? To je zkrátka pokusná platforma, na YouTube si lidi zkouší, co by vlastně mohlo fungovat. Protože samozřejmě takovéhle pořady by se nikdy do televize nedostaly. Takže ano, jak říkám, necitujte mě a neodvolávajte se na mě. Samozřejmě můžete zmínit, že jsem tohle někde říkal, ale nebude to pro vás ospravedlnění. Pokud se něco píše v nějaké učebnici nebo v nějaké literárně vědné knize, tak si díky tomu obhájíte svůj názor, ale Potítko takhle nefunguje. Takže to byl takový jenom stručný manuál k používání tohoto kanálu. Doufám, že pokud jste tady poprvé, takže se vám některá videa budou líbit a že se něco naučíte a tak podobně.